No nazdar, dobré ráno, přátelé. Ty vole, sladkosti. Musíme uplatit ty maturanty. Jdem přednášet, dělej, nestíháme, vole. Čau děti, ahoj, můžu vám říkat děti, je to v pořádku. Čau lidi. Hele, abych vás namotivoval, přinesem vám nějaký odměny. Jsou tam všaký dobrůdky, protože chci, abyste byli aktivní a vím, že vy jen tak aktivní nebudete. Tak prosím vás, proč jsme tady, ty vole? Mám tady na zařátí pro vás pár otázek. Budu jinak strašně rád, když si se mnou budete povídat anglicky, jen tak zlehka. Prosím vás, já vidím vaše výrazy, vidím, jak kroutíte hlavou, ale musíte si uvědomit, že angličtina je úplně jiná věc než všechny ostatní předměty, co tady na té škole jsou, protože angličtina vám k něčemu v životě bude, přátelé. Jo? Jenom jako by a show of hands, jo? Ať si vás srovnám trochu. Who here thinks English is useful and important? Okay. Everybody. Okay, that's great. Super. Dále, jo, druhá otázka. Who here wants to pass the exam? Perfektní, tu jsme sladěný, super. Chceš udělat maturitu? Yes, of course, my friend, perfect. To je skvělý. A ještě se tam poslední, jenom abych věděl, jestli je tady nějaký absolutní rebel, který má pocit, že jako je to k ničemu všechno. Nikdo? Dobrý, tak jsem rád, we're on the same page, perfect. Pojďme dát maličký brainstorm, můžete, kdo chce anglicky, může anglicky, kdo chce česky, může česky. Why do we want to speak English? Why is it cool? Why is it useful? Like, how is it going to help you in your life? A bude to šprtka, počkej, šprtka, jdu za tebou. Povídej. Můžeme se domluvit všude po světě, že je to univerzální. No ty vole, to je super, viď? To je paráda. Můžeme se domluvit všude po světě. Čemu nám to je ještě dobrý? Prachy, money making, super. Takže budete to mít takhle jenom, pošli to tam. Super. Takže prachy, cestování, je nám to ještě k něčemu ta angličtina? No. Job opportunities. Žaba co? Job opportunities. Your job, oh, you were speaking English, sorry. No tak to je perfektní. Job opportunities, jasně, no já jsem koukal speciálně kvůli vám na nějaký průzkumy. Slaný, sladký? Ty podle některých studií vám to hodí až 30% navíc k výplatě, což je nesmysl. Super, ještě něco? Studijní příležitosti. To znělo hodně šprcky, hezky, studijní příležitosti, nějaký Erasmy a takovýhle věci. Někdo z vás, kdo by chtěl na Erasmus? Dobrý. Já jsem se třeba hrozně bál jít na Erasmus, já jsem se na to úplně jako mohl jsem jít a neměl jsem na to kuličky trošičku, no. Super, takže máme spoustu důvodů, proč je angličtina k něčemu dobrá a jsem rád, že si to uvědomujete. Super, a konkrétně k maturitě, co je podle vás těžký? Ať jako vím, na co se soustředit, na co se nesoustředit. Zeměpis v angličtině. Jakože musíte popsat ty země? To je tahle maturitní otázka, OK. Minulý časy, OK. What do you guys think is the best way to learn? Watching videos. Traveling, speaking. Playing games, that's how I learned, by the way. Music, my favorite. I used to learn, I don't know if it's popular anymore, if he's still popular, but I used to learn with Eminem and his lyrics. Kdo z vás má pocit, že jako maturita, pohoda? OK, menšina, jo? Z angličtiny, jasně, mluvíme o angličtině. A kdo z vás má vyloženě pocit, že ty kráso, tak to jsem jako, to nevím, jak to dám. Menšina, takže většina z vás je někde uprostřed. A teď máte první velký úkol. A tím úkolem je vymyslet si jméno vašeho týmu v angličtině. OK. You need to create a name for your team. Znáte Kahoot? Víte, jak funguje Kahoot? Stačí nám jeden telefon na tým. Takže teďka, přátelé, se ceněj. Cení se rychlost a cení se správné odpovědi. Takže jdeme trénovat časy. A buďte potichu, ať to od vás nikdo nevokopíruje. Eminem vždycky rapuje jako Bůh, vaším úkolem je přeložit tu větu. Možná jsem zvolil zbytečně easy věci. Dobře, koukám, že nikdo z vás nedal ty úplně debilistické chyby, což je super. Hele, já vám to budu zjednodušovat v rámci té maturity, jo. Když chcete vyjádřit, že teď něco probíhá, tak používáte tohle. On je rapující doslova, ale to vy nechcete říct, protože on rapuje pořád jako Bůh. Takže správně je Dčko, skvělý. To máme rozdíl mezi, to je přátelé 3. třída nebo 4. třída základní školy, takže super. Tohle to zvládáme. Fish burger.
Rybí burger, kde je rybí burger? Super, hezky, šprtě, parádní. A bude to zase za odměnu, jo? Takže jedem. Co to znamená? Asi chceme říct, neviděl jsem Harryho Pottera od doby, co jsem byl dítě. Tak co? Hele, hovno. Já jdu domů. Super. Vysvětlí mi to někdo? Proč třeba, jako bych neměl říct to I didn't see v tomto případě? Konkrétně tady máte maturitní takzvaný hint. Který slovo mě okamžitě říká... Trvá to doteď. Co trvá doteď? No, že ještě klidně teďka si můžu na toho Harry Pottera podívat. Tyhle si učebnicový poučky, tyhle. Hele, mě vždycky pomáhá se nad tím logicky zamyslet, jo. A doslova to přeložit. Já to nemám shlédnutý, teď a tady to o sobě říkám k tomuhle okamžiku. To je ta logika toho předpřítomného času, ale v rámci maturity, kdo jste jakože takový, jak to říct, no prostě nejste si tou maturitou úplně tak jistý, tak v 98% případů, když uvidíte tohle slovíčko, není to science, ale since, jo. Tady, když ho uvidíte, tak strkejte všude předpřítomný čas k maturitě. Teď řešíme čistě tu maturitu, OK? Samozřejmě, že když řekneš I didn't see Harry Potter since I was a kid, každý ti bude rozumět. A to je ten trošku rozpor mezi tou maturitou a tím skutečným světem, protože v tom skutečném světě říkáme ser na to, neboj se těch chyb, prostě hlavně mluv, ale tady vlastně je to chyba, cože? Špatně, smůla, neuděláš maturitu a skončíš u lopaty. Takže jedeme dál. Jedeme dál. Tady už to trvá díl, koukám. Zase je tam určitá poučka, kterou bychom měli znát. Jinak, kdo si píše poznámky, je skvělej. Jestli je tady třeba nějaký takový šprt, ono se vám to k té maturitě všechno bude hodit. Super, tak tady jsme se už trochu rozdělili. A chcete něco říct? U maturity je správně jenom jedno a v reálném životě jsou obě naprosto v pořádku. Ovšem, u maturity se nikdo neptá, co se používá v reálném světě. My máme poučku v učebnici, která zní jak? Kdy používáme will? Hele, ta učebnicová poučka zní, když mluvím o něčem v budoucnosti, což je zároveň nějaký úkon. Čili když něco slibuju, když něco někomu vyhrožuju, jako například no vidíš, já bych to řekl, ty vole, I'm gonna kill you, ale správně učebnicové je I'll kill you. Když vyhrožujeme, prosíme, slibujeme, tak vždycky zajebeme will. Tak, se nám to prohodilo. Super, výborně. Bad bitches, kde jsou bad bitches? Tam zádu, že jo? Tak vám fandím taky. I'll kill you, I swear to God. Co znamená swear? A ještě jednou, co to znamená? Super, stop swearing. Když se historicky dřív odkazovali lidi na Boha, tak to bylo takzvané braní božího jména nadarmo. A to se nesmělo dělat. Takže vlastně to přísahání na Boha přešlo významově do něčeho, co se nesmělo dělat a tím pádem to pak přešlo do těch sprostých slov. Proto to znamená zároveň přísahání a zároveň mluvení sprostě. Někdo mi dal srdíčko. Můžete klidně samozřejmě srdíčko a posílejte růžičky. Ty vidíš něco a na základě toho soudíš nějakou budoucnost. To je nápověda. No, máš nějaký důkaz pro svoje tvrzení. Čili když vidíme v učebnici, podívej se na ty mraky, bude pršet. It's going to rain. Přesně tak, čili tady to bylo z jednoho seriálu, který vy asi neznáte. Sigma Wolf. Dobře, tohle je easy, tohle prostě za vteřinu to musíme umět. Máte pravdu, vy, co jste dali Dčko, tak se omlouvám. Ono jde i Ačko. Ona tam totiž původně byla ukázka, takže se omlouvám všem, co dali Dčko. Každá věta znamená něco jiného. Co znamená Saul is working as a lawyer? Vyjadřujeme třeba nějakou přechodnou dobu, nebo že právě teď se to děje. Jak říkávala moje češtinářka, ono vlastně jde říct cokoliv a ty si to můžeš obhájit, ale záleží vždycky na tom kontextu. Ale z nějakého důvodu jste mě skoro všichni pochopili. A omlouvám se za to Dčko, jo, sorry. Tady to je taky typicky maturitní. Kdybyste nevěděli, co mráz s tou vodou udělá, tak na to byla reportáž. Opravdu vidíte, že to zmrzlo. Proč nejde říct to první? Tak za první, ty tam máš tu nápovědu maturitní. Tím čím?
Jo, to je, že zloděj byl zatčen kým čím by the police, čili automaticky, když tam to by vidíš, tak u té maturity dáváš takzvaný trpnej rod, čili byla zmražena. Samozřejmě já můžu říct větu the water froze, ta voda zamrzla, ale když tam vidím kým čím, tak zase v maturitě okamžitě šahám po tom trpném rodě. Byla. A tohle to bývá skoro v každém testu, že máš přítomnej prostej, přítomnej průběhovej a trpnej. A ty máš se rozhodnout. Tak když tam uvidíš to by, tak dáváš vždycky trpnej. Je to jasný? Zase nápovědový slovo, tady to na E, jo? Všichni správně, skvělý. Prosím vás, je fajn se zamyslet nad tím, co tím zase říkáme tou větou, jo? Když já třeba řeknu v češtině, pičo, jak my to říkáme v češtině, snědl si ten jogurt, tak oni říkají doslova, máš ho snědenej, have you eaten. Nebo třeba viděl jsem ten film, jaký je nějaký dobrý film teďka? Viděli jste Dream Team na Netflixu? Bavil mě mega. Já jsem viděl ten film, já v angličtině řeknu, já mám shlédnutý. I have seen. To je to, co oni říkají. Oni říkají, teď tady o sobě můžu říct, že to mám shlédnutý. A proto, když jako jde o to, máš to očkrtlý nebo ne, tak oni to staví do té přítomnosti, protože se ptají, teď, máš to teď očkrtlý, jo? Have you ever traveled? Máš vycestováno někam? Jo, takže to je ta logika, je zase se nad tím fajn zamýšlet. Každopádně to slovo ever nám tady zase napovídá. To bude všechno, přátelé. A jdeme se odměnit. Výborný název. Sigma, druhý místo a první místo. Jste to vy? Fakt jo. Tak přátelé, já bych vás poprosil malej potlesk pro ten tým, co vyhrál. Ale jenom malej. Co chcete za odměny? Ty vole, já jsem měl vzít jenom Red Bully. Hej, ty budou najetý, pančelko. Budete krásně najetoučký. Paráda. Koukněte na to, jde nám konkrétně o tu 51. The Great British Bake Off is a British television baking competition. In it, a group of amateur bakers compete against, a teďka, a group of judges decides who will continue next week and who... Aha. Víte, jak se vyslovuje tohle slovo? To je většina? Slyším tam nějaký dobrý věci. Hele, jaký je rozdíl? Ono vám to k té maturitě je úplně jako k ničemu. Ale takhle se zeptám. Jsou to homofona, vyslovují se stejně, nebo se vyslovuje jinak? Aha, je tady nějaký šprt, který by to pro mě udělal s láskou. Děkuju do mikrofonu, super. První by bylo want a druhý won't. To super, jo. Pak je to velký problém, když chceš říct třeba jako nepomůžu ti a řekneš jako I won't help you, jo. Musí to být won't. Samozřejmě tady je ještě malý slovíčko to, který by tam vždycky mělo být. Ale jenom abyste věděli, že tohle je won't, jo. Já vás teď trošku potrápím. Všichni na mě jak úplný opice, teďka já to slovo řeknu, jo. A vy ho řeknete po mně a chci tam slyšet to o, jo. Won't. No vidíš, že to jde. Hrozně se mi líbí, hrozně cením vás, co na mě kroutíte hlavou, říkáte si, to je dement. Ale pak to řeknete, takže děkuju tobě speciálně, já jsem tě viděl. Super, mám ty vole. A pak, super. O, tak tohle je, ale vážení přátelé, taky super téma. Co tam bude? Proč ne Ačko? Jde spíš o to pravidlo, že tohle nám vždycky určuje nějakou jako konkrétnost nebo jedinečnost. Máme speciální slovo, kterým to můžeme si pomocně přeložit do češtiny. Jo, ten, táto. Vždycky, když tam tohle můžeš vložit, tak to tam vlož v angličtině. Řadový číslovky, nebo jak řeknu třeba Kuba je nejhezčí kluk na světě. Děkuju. Most beautiful a o klukách používáme jiný slovo ještě trošku. Most handsome, super. The most, the best, the first, the very last, úplně poslední, super. Hele, to je přesně to, o čem jsme mluvili v tom Kahootu. Máš tam prostej, průběhovej a ten trpnej. Takže nějaká soutěž, nějaký filmování v zahradě. Jak bude tam Cčko. Proč? Protože říkáme, že ona je filmována, jinak ten trpnej rod je v angličtině mnohem častější než v češtině, protože my v češtině můžeme říct
tu soutěž filmujou. Koho co, začne předmětem, tu soutěž filmujou, že jo. My tam dáme jakoby, Marušku jsem pohladil, jo. A já můžu začít tím slovem Marušku, ale v angličtině nemůžu tohle, je tady nějaká Maruška? Škoda, sakra, ty vole. My v angličtině, když chceme začít tím předmětem, což je v tom případě tu soutěž filmujou, tak nemůžeme říct tu soutěž, protože oni nemají ty koncovky a nemají tam ty pády. A proto musíme říct, že soutěž je filmována. A v té angličtině se budete s tím trpným rodem setkávat fakt všude. A co ta 56? Proč tam nemůže být Cčko? Jo, dobře šprt, super. My bychom mohli mít Cčko a muselo by tam být because of, kvůli. A due to je taky vazba, která znamená kvůli a proto je správně. Super. Tak jo, jdem se podívat spolu na 51, já to zase přečtu. Tangier Island. Asi Tangier, nevím, special place. People who come to the island say they didn't něco. Ono by šlo říct, they didn't find a place like this, ale nedává mi to se zbytkem věty smysl, že jo? Co znamená realize? Uvědomit si, super, ty vole. A teď je to malý ostrov se 460 obyvatelema. Něco. Zase to samý, zase ten trpný rod, locates, locating, located, furt dokola, jsou to body zadarmo, který je dobrý jako umět to, jak říkají pančelky o půlnoci, když tě zbuděj, super. Jak když biče mrská. Wonder who first thought of using water to flush a toilet. Přemýšlíš, kdo poprvé si pomyslel použít vodu na to, aby spláchnul záchod, nebo kdo používal záchody vůbec? Kdo první používal záchody vůbec? Podle historiků, první záchod ever. No jasně, asi Ačko ne, byl vytvořen, was produced. Produce nejde, protože to by znamenalo, že ten záchod něco vytvořil. To vytváří něco jiného, že jo, zase. A has produced je, že něco taky vytvořil v předpřítomném čase, takže to nám tam nesedí. Máte teďka 10 minut pauzu, sejdeme se tady, máte čůrací, nebo co potřebujete udělat. Za 10 minut se tady sejdeme a dáme si trošku aktivnější část, OK? Hele, a mezi tím, kdo budete mít chvíli o pauze, tak si stáhněte tuhle apku. Něco jsme pro vás připravili. A teď se vás zeptám. By a show of hands. Kdo z vás se stydí mluvit? Takže, no dobře, ale opravdu, jakože ukažte mi, stydíte se mluvit? A teď kdo z vás má úplně na salámu a bez problému mluví? Menšina, OK, super. A chtěl bych po vás, abyste si dali, řekněme třeba, no je vás tam 5, nebo 4 nebo 5 v týmu, tak si dejte, zkuste si dát, prostřídat si to a dát si třeba 3-4 témata. Já vás pak za 4 hodiny svolám zpátky a budeme se o tom bavit dál, OK? To znamená, teďka zkuste to nějak na cikcák, kdo má pocit, že kolem něj je moc lidí, tak teďka pojďte s těma apkama, s těma telefonama si někam vylízt a najít si tady volný koutek, jo? Take it for granted, to se řekl, krásná fráze, tak ty se maturity vám nemusí. Love it, and I just want to keep talking because this is about talking, yes? To je přesně k té maturitě ono, ty vole. Si věříte na tu maturu, nebo jste jako mírně nervózní, nebo? Já jsem se třeba na maturitu z angličtiny vůbec nepřipravoval, protože jako by jsem anglicky uměl, jenomže jsem vyfasoval téma Česká republika. A já jsem najednou, jako já jsem řekl hlavní město, blablabla, a najednou říkám, ty pičo, jako, a říkám ty učitelce, jako, what do you want me to say? Jsem to jako, nějak jsem to zandal. Takže některé témata prostě se chce připravit, no. We are working in a team and our favorite movie is Titanic. Titanic, classic choice, super. No, nějaká pečovina. To nenatáčej, nefunguje to. Prostý slova. Víš, co znamená, když se někomu řekne, že je pussy? Že piča. Není pravda, to je právě. Jako, že srap. Ale že právě, že... A já i se pusy. Ne, a jak říkáš, nebuď takový srap. Don't be a pussy. Don't be such a pussy. Chválíme, jak to protahuješ, to jí. Hej, můžu vás, děkuju vám všem jinak za účast. Musím říct, že mám radost, ty vole, jste dobrý, že jste to hecli. I vy, co se vám nechtělo mluvit, tak jste trochu mluvili. Ten, kdo se na to vykašlal, tak si to dejte doma pod peřinou se mnou aspoň. OK, tak dáme hru. Jo, super, děkuju. Yeah. Tohle hra se jmenuje Last Man Standing. Pojďte si na chvíli všichni stoupnout. Šup. Ať stojíme. Když se stojí, tak vám bude cirkulovat krev v hlavě.
Jednoduchý. Hele, o co to dáme? Jaká je vaše motivace? Dáme to o kilo, víc vám nedám, jo? Co? Tak o 10 euro. 10 euro, víc vám nedám. Ráno jsem si myslel, že vás budu muset namotivovat penězma, tak jsem to vyškrábnul. Takže kdo bude last man standing, tak získá 10 euro vyjebaných. Dobře. Pokud si myslíš, že je věta správně, zvedni ruku. 3, 2, 1, teď. Kdo neměl ruku nahoře, se dá si. Je to hrozně jednoduchý. Jo? I walked into the restaurant, broke a plate and ran away. Kdo si myslí, že věta je správně, ruku hore? 3, 2, 1. Tak se dejte. My friend spends his money for stupid things. Kdo si myslí, že ahoj? Kdo si myslí, že ta věta je správně, ruku hore? 3, 2, 1, teď. Super, tak se dejte. Proč je špatně? Utrácet za je spend money on. I'm looking at the wall for hours. Kdo si myslí, že ta věta je správně, ať zvedne ruku. Tak, sedat? Koukám na to, no tak I'm looking, jo. Ale v angličtině musím říct co? I have been looking. Super, protože vyjadřuju, jednoduše řečeno, mám odbyto koukání. Takhle dlouho už to dělám. Prostě mají na to speciální čas, který my nemáme a je to potřeba umět. Jedeme dál. Kdo si myslí, že ta věta je správně, ať zvedne ruku. Kde je chyba? Vy jste dobrý. A je tam rozdíl ve výslovnosti, nebo ne? Je, viď? Be quiet versus quiet. Jo? On je docela tichý, by bylo he's quite quiet. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku? Sedáš. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku? 3, 2, 1, sedej. Sedej. Super. Proč je špatně? To je taky maturitní záležitost. Ale hlavně nám jde o to. Among Us. To je ta hra, ne? Among Us. Krásná výslovnost, chválíme. Among Us. Takže když je mezi vícero, tak je among se to píše. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku? 3, 2, 1, teď. Sedej. Kde je chyba? Dobře, ty, kdo to řekl? Tak ty jsi dobrý. Ty jsi legendary. Proč to tam nemůže být to Protože to je weather. Weather, krásná výslovnost. Beautiful weather. Jo, máš pravdu, no, protože nejde říct jedno počasí, dvě počasí, tři počasí a proto před to nemůžeme strčit to slovíčko protože to se používá jenom u počítatelných věcí. Kdo si myslí, že ta věta je správně, ať zvedne ruku. 3, 2, 1. Tak se dej. Je správně. Neopustil bych tě, kdybych nemusel. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku teď? Tak bejku, sedej, super. No, nebudu vám to překládat. Kdo si myslí, že věta je správně, ať zvedne ruku teď? No tak, kdo se nám to tam ozval? A jak se to píše? Advice. Co znamená tohle? Asi myslím, že to je sloveso, ne? Advise. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku? 3, 2, 1, teď. Jeden se dá. Je správně? Proč je správně? Protože je správně, že jo? No, přesně. Já nevím, co tě rozhodilo, ale jedna ryba, dvě ryby, one fish, two fish. Existuje i tvar fishes, ale používá se málo a vyjadřuje různý druhy ryb. Hej, tak teď si, prosím vás, pojďte si vsadit. Tomáš, takže kdo si myslí, že vyhraje Matěj? A, počkej, ale jinak to uděláme. Kdo se podpoří Matěj, tak teď udělá bordel pro Matěje, že si myslí, že vyhraje Matěj, OK? Matěj! Hezky, hezky. A kdo věří Tomášovi? Tomáši, ty vole! Ty jsi hrála? No tak promiň, ty vole. Fakt, jsem dement? Promiň, já mám oči jenom pro kluky. Hele, tak si stopni, vstávej. A jak se jmenuješ? Simča. Tak kdo si myslí, že vyhraje Simča? Ty krávo, Simča. Prom queen, let's go. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku? Tak sedej, Tome. Proč je tahle věta špatně? Je tam takový ten můžu trochu, jak moc mluvím prostě, Pančok, je to akorát? Je tam taková skurvenina jedna.
Ten nejskurvenější anglický čas, který se skoro nepoužívá a učitelé moc rádi, jako s ním otravujou někdy. Musí na to někdo přijít. Tou dobou, hele, zase jo, teď jsem tady, říkám, až mi bude 40, tak už tou dobou, vlastně v tomhle bodě, až tady budu stát, tak to bude předpřítomný čas, ten jak jsme se o něm bavili. I have become. Ale já tam ještě nejsem a proto říkám, já doslova, vole, budu mít odstáto se. To je ten čas. On je jakoby logický, on je hrozně krásný, on vyjadřuje fakt pěknou věc, že já říkám, že tou dobou už to bude, proto je před budoucí, protože se stane před tou budoucností. Budu mít odstáto, ale je to jak kdyby prakticky zbytečný, ale jsem rád, že jsem někoho vyřadil. Kdo si myslí, že je správně, ať zvedne ruku. 3, 2, 1, teď! Simča to vyhrála, super! Ty vole. Simča dneska zve všechny. Hezky, Simča, ještě jednou podles pro Simču! Dobře. No tak smůla! Smůla! Já jsem řekl 10 euro, ještě pade. Tak mi ještě kilo. No tak dobře, tak Simčo. Tak si to užij. Kup si, co chceš. Co ten typáč tam? Schovej to. Ty vole, typáč. Jsem neviděl ve škole. Hochu. Pojďme se podívat spolu na druhou věc, na druhou tématiku v rámci toho didakťáku. Budeme zase spolu hrát kahůty. Prostě do pohody, když už tady musíme být, tak si to uděláme hezký. My jsme měli už, co jsme měli, časy. Já si myslím, že ty vazby jsou zajímavý. Ta počítatelnost si myslím, že pro vás bude lehká. A to čtvrtý je co? Předložky. Tak si vyberte. Předložky? Předkošky? Předložky and on in, to ti dneska vysvětlím. Je to tím, že tenhle beach šlape jak ostravský kokain. Máme na to speciální pravidlo, nevím, kdo z vás zná tu Tondovu pyramidu. Znáte ji? Tondova pyramida se to jmenuje, protože je tady napsáno at, on, in a vypadá to jako Antonín, jo? Antonín, to je takový for, no, děkuju. Tak, a teďka, ta nejmenší část té pyramidy jsou nejmenší časy. To znamená méně než 24 hodin. Ta prostřední část pyramidy jsou jaký časy, když je to prostřední část pyramidy, tak jsou to prostřední časy, přesně tak, rovná se to 24 hodinám. A ta největší část jsou jaký časy? Největší, děkuju, super, takže více než 24 hodin. S tím, že samozřejmě máme zde pár výjimek. In the vole, co říkáme dobrý ráno? In the morning, co dál? In the afternoon. Super, afternoon. Jasně, to je pár výjimek, ale jinak vlastně se díky tomuhle krásně vždycky zorientuješ. To platí. Hodiny at 7 a.m. at, já nevím, vole, 10:35 on the 1st of January. Data, dny a data, čili ve středu bude jak? Ne in. On Wednesday, super. No a cokoliv, co je větší, tak je pak in. To znamená, a když říkáme v lednu, ve středověku, v roce 1999, na jaře nebude on the spring. Hej, ty mi tady zýváš, chceš něco? Chceš nějaký energiťák nebo něco? Abych tě probral. Sladko, cukr, něco. Nechci, abyste... Facku, prej. Nechci, abyste zývali. Já vím, že je to prostě škola, vole, ale... Jo, takhle. Dobře, OK. Je tohle jasný, ta pyramida. Malý časy, střední časy, velký časy. Takhle se můžeš krásně hnedka toho chytit. I swallow cum. Vysvětlete... Hej! Kdo to byl? Kdo to byl? Tak prosím vás, kdybyste se teda, jestli jsem jediný, komu to hned nedošlo, jo? No, já to radši nebudu vysvětlovat tady, ty vole, no. A jedem. Teď je to o rychlosti. Tak přátelé, ještě jednou, jo? Měsíce, víc než 24 hodin. Vždycky in. Zůstal jsem chci říct u babičky. Tak tady není co k tomu se vůbec zábavit, jste dobrý, no. Když seš u někoho, seš at, super. Božů.
Takže Bohuš always. Jasně. A jedete všichni? Jasný. Tak co? Ajajajajaj. Prosím vás, tady bych si vás za sladkost, jo, kdyby se tady našel někdo. Jak zní ta poučka? Proč je správně in? Proč? Jak zní ta poučka? Kdy dáváme in? Já potřebuji jako chápat, proč. Je tam proto dobrý důvod. In používáme tehdy, když... Co jsi říkal? Myslím, že dobře jsi to říkal. Nejenom zavřený, ale prostě prostor. Když chceš vyjádřit ten prostor, když chceš vyjádřit prostor. Já jsem někdy dělal nějaký cringe rapy, vole, a říkal jsem v jednom, in je v prostoru, čeština je tu v rozporu, jestli řekneš on the sky, tak tě dobiju, dám high kick, jdeš na invalidní podporu. A já nevím, jak to bylo, ty vole. Na nebi se řekne in the sky, trust me, I'm the guy. No, to je jedno, prostě když je to v prostoru, čeština je tu v rozporu, jo. Prostě in the garden, in the sky, nebo na stromě je kočka, in the tree, jo? Když chceš vyjádřit prostor. A on, když už teda zůstaneme trochu u té teorie, tak naproti tomu on je co? Když in je prostor, tak on je plocha, přesně tak. Hele, to znamená, že je velký rozdíl, jestli máš jako třeba, víte, jak se řekne beďar? Pimple nebo zit. Zit se používá hodně v Americe. Jestli máš zit on your ass nebo in your ass, jo? Prostě jedno je plocha a to druhý je, rozumíš, že by takže asi, Dave, dobrý no. The bestest. Slim Shady, hezky druhý místo. A třetí místo. Hele, došli nám Red Bulli, já vám tam něco naházím, jo, prostě. Jo, tak můžeme, ano, samozřejmě, zatleskat všichni. Tak tady máte odměny. Enjoy. Dobře vy, jste dobrý. Trying to keep up above in my head instead of going under, instead of going under. V tomhle chybují lidi po 20 letech studia. Hele, jak bychom řekli třeba, stále máte zájem o tuto televizi? Yes. Are you still interested in this television? Krásný, super. I'm interested in. Not interested, nemám zájem. Nikdy jsem si nemyslel, že budeš řešit něco takového. Jde nám tady konkrétně asi o to sloveso. Jo. Je to sloveso, který se objevuje, takový typicky B1čkový. Ty věty vypadají, že jsou stejný, jenom se liší v tom slovesu. Jasně, jasně. Co znamená to Dčko? To zelený. Kdo to řekl tam vepředu? Jo, je to takový, why are you putting up with her? Proč pořád jako, proč už se s ní nerozejdeš prostě, jo? Jo, a je to asi spíš to snášení, že něco jako snášíš. I don't know why you're putting up with him. Super. Deal with je důležitý. Tak, když jsi v něčem dobrý, poslední, čekáme na posledního. Chválím vás, všechny vás chválím. Kdybychom řekli, v jaký situaci můžeme použít, že je někdo good in. Jde to říct, ale jako jinak. Ne. Aktivity budou at vždycky. At cooking, at drinking beer, whatever. Ale in používáme třeba, když jakoby chceš o nějaký třeba holce, nebo o klukovi, já už dneska si člověk musí dávat pozor, ale jakože půjdeš s kámošem a budeš říkat, fakt dobrá v posteli. She's really good in bed. Or in the kitchen třeba by šlo říct, že jako někdo je dobrý. Ale nejčastěji se to používá s tím v posteli. Takhle, pokud většinu z tohohle víte, tak vás jenom chci ubezpečit, že pokud úplně sen večer předtím jako nějak nezmastíte, tak si myslím, že tu maturitu prostě uděláte. Tohle to pro vás musí být easy. Tak pojďme všichni do 3 vteřin to zkusit. Jeden nám chybí. Jasně, hele, já jsem nevěděl, jak na tom jste, než jsem sem jel, jo. Ale je pravda, že tohle se objevuje v maturitě, ne, takovýhle věci. Takže parádnička úplná. 20 lidí, hoši a holky. Pecinda. A teď asi, jestli je to správně nebo špatně. Gramaticky samozřejmě, ne, vole, významově. Kdo z vás si myslel, že to je blbě? Utrácet prachy za si předpokládal, že je spend money
jako myslel, že by to muselo být jako golden toilet, že když jako golden toilet, Aha. takže všichni milionáři jako neutrácejí peníze za jeden. Ty jsi nad tím hodně dumal, jo, že by to byl golden toilet. Jo, ne, prosím vás, utrácet peníze za něco je spend money on, už jsme to tady měli, ne, jednou, se to tady objevilo. A jak je třeba jako utrácet ve smyslu, že rozhazuješ prachy za něco? Přestaň, vole, utrácet debilně, třeba za nějaký drogy nebo za něco. Jak se to řekne, ne? Není to spending. Je to pro mě jako odpad. Takže jak by to bylo přestat utrácet za koks? Krásně. Stop wasting money on cocaine. Super. Stop wasting money on cocaine. Dobře, tohle z nějakého důvodu prostě maturita miluje. Co je, překlik se? Ježiš, ty jste byli první. Tak to si degeš. Ne, já jsem Matěj. Zajímavý. Prosím vás, to si děláte ze mě srandu s tímhle s tím. Seš Snoop Dogg, abys to takhle říkal bez toho SK. To je šílenství, přátelé. Takový, co máš přechválil, ty vole. No jasný, hele, v pohodě. Je pravda, že v reálném životě, když to řekneš bez toho SK, tak jako nikdo, je to vlastně jedno úplně, ale u té maturity to jaksi jedno není a proto tohle nikdy nemůžeš říct. A tohle je vazba, která se objevuje u maturity často a znamená, že máš něco rád. Zapamatujte si to. On patří pánovi zla. Jsou tu nějaký Potterheads? Hezky. Ceníme. Easy business, super, belong to the Dark Lord. Já teď poslouchám Harryho Pottera v polštině a je to dost hrozný. Ale jinak doporučuji, když se chcete naučit cizí jazyk, tak poslouchat audioknížky, které už moc dobře znáte. Já jsem tam měl španělštinu, jel jsem němčinu, jel jsem francouzštinu a teď jedu polštinu s tímhle s tím. Hele, můžete mi pro radost, jenom pro moji úchylnou radost, vyslovit slovo baddies. To je nádherný, baddies. She's a baddie. Super. Je tam to otevřený áčko, co říkají Pražáci. Hele, ty vole, jo. Baddies. Zvoní, za chvilku si dáme pauzu. Kdo znáte tenhle seriál? Hezky. Ceníme kulturu. Jsme tam? Super. Cože? Cože? Já to chápu, ono je to logický, protože vidíš tady, vidíš a jo, to go, to kill, to cook, ale bohužel, jak bych ti to popsal, oni se dívají dopředu, ale k něčemu, oni se doslova dívají k tomu a k čemu, ne k vařit, ale k vaření. To je ta logika, kterou, ale pozor, jako v tomhle dělají lidi chyby pořád. I look forward to cooking. Je správně, čili dívám se dopředu k vaření, jo? Chápete to? Dává to smysl aspoň jako maličko, ono stačí, aby maličko to dávalo smysl, jo? Je to škoda v tom udělat chybu. Easy, rychlost. Bum. Easy, nemusíme vůbec řešit, platit za něco. Hele, a když už zůstaneme u toho pay, jak se řekne dávat pozor? To je jasný, to víte všichni. A jak se řekne, dávej pozor jako na moji přednášku? No, ale dál, jak to napojíš? Dávej pozor na, o tom jde. Tu? Jasně, super. Pay attention to him. Pay attention to what I'm saying. All right, guys, pay attention to the next slide. The mom is něco Kevin. Ono vlastně tady asi ta čeština nás může trochu mást, protože jakože po někom kouká, ale ona po něm přece nekouká, jako co dělá? Ona ho hledá. Looking for, jo, písnička od YouTube. And I still haven't found what I'm looking for, to, co hledám. A looking after znamená co? Je to něco jiného.
hlídat nebo i jako dávat na někoho pozor, jo. Look after the kids while I'm gone. Super. Takže teď nám to doufám něco zamíchalo. Number one. Dochází mi čas. Je to frázové sloveso. Easy? Easy business. Kolikrát si studenti stěžujou na ty frázové slovesa, ale ono se stačí podívat do češtiny, jak je debilní, jo. Vezmi si třeba tohle sloveso. Víš, jak se musí cítit Amík, když ho naučíš? Vychází, přechází, zachází, uchází se a tak dále. A to je s každým slovesem, jo. Takže jenom si pojďme uvědomit, že frázový slovesa jsou ekvivalentem těch českých předpon. Je velký rozdíl, jestli jsem se na něco vysral, nebo jestli jsem něco posral, nebo jestli jsem si usral, jo. A oni to mají, akorát ne na začátku těch sloves, ale mají to na konci. Takže když se učíte to frázový sloveso, tak vždycky celý. Že by čokolád se tam dostal? Number one, tak gratulujem. Vy už jste teda, super, přátelé, dejte si pauzu, poslední pauzu a pak budeme mít ještě jednu aktivitu s apkou a kdo ji splní, tak bude moct odejít normálně, jakože dřív, jo. Zase opět vůbec nevím, co tam bude, jo. To je soustředěnost, to je fokus, to je fočus. Repeat. Tak. Ta poslední věta je v pořádku, to Dčko, ale neznamená to tohle. Jinak jsem rád, že jste všichni neřekli, Adame, můžeš se tam uklidnit, ty jsi tady ode mě a nejvíc mluvíš, kámo. Dobrý. Tohle nejde říct, proč? Proč to nejde? Jo, a nejčastěji se to používá hlavně s množným. Other people. Jo. A others znamená co? Ostatní, ale už jakoby bez té věci. Takže ty můžeš říct other people, anebo jenom others. Po případě the others. Super. Hele, teď jsem to říkal, přátelé. Teď jsem to říkal. Víš? Víš, Honziku? Musím vyzkoušet kameramanama. Rychle, než to nám naskočí. The others. Ty vole. Dobře. Jasně, the others. Tohle doufám, buď to jsou úkliky, nedává to smysl. One another by šlo, jeden od druhýho, ale another se používá a zatím musí být nějaká věc ještě. Právě proto tady je to esko, protože to esko nám ty věci jako zastupuje, jo? Takže buď řeknu other people, anebo the others. Opět jsme u toho, zase to samý. A teď už třeba víme, že tam to esko nebude, protože jsem říkal, že zatím eskem už není nic zmíněný dál. Easy, vůbec se k tomu nebudeme vyjadřovat. Ten druhý, super, jeden ze dvou. Je to správně nebo špatně? To je taky maturita, jako velice oblíbený, taková degešovina. Vy, co jste zadali, že to je špatně, tak mi vysvětlete mi, proč jste si mysleli, že to je špatně. Jak kudy šla vaše hlava? Gramaticky jsou 3 správně dokonce. Ale významově jenom 1. Tak ještě jednou, jo, ale tohle je super. Něco si vysvětlíme, pak se udělá chyba a ještě jednou teda. Několik je pozitivní. A tohle znamená málo. Jo, je v tom prostě významový rozdíl. Ale líbí se, no ale ty si nám přeloží větu několik lidí. Takže jak říkám, ona ta věta jako není špatně, jo. A co znamená little people enjoy hobby horsing? Doslova trpaslíci, jo. Někdy si můžeš využít little people jako trpaslíci. Jako jak se jim říká v Česku. Midgets prostě tyhle, no. Midgets, super. Takže, tyhle 2 znamenají málo, tyhle 2 znamenají trochu. A musíme vědět, jestli jde spočítat nebo nejde spočítat. Pardon, naopak, jo, jde spočítat, nejde spočítat. Ale jsem rád, že nikdo z vás nedal to few, to je super. A teď jak říkám, trochu nebo málo? Neřekneme, máš málo džemu na tom, říkáme trochu, že jo? Tak proto potřebujeme a little. To nám tam dává jak kdyby plusko, že to je trochu a ne málo.
Je to jasný nebo ne? No, zkus delší. Fakt, představ si, že ty nechceš prostě po 2 větách se zaseknout. Zkus to trénovat, i kdybys měla mít 3 vteřiny pauzu, tak prostě je to o fous delší, jo? Tak co, jak to vypadá, je všechno OK? Jo, jsem se lekla. Můžu se podívat? Hele, in my Jo, life... já vím. Ne, v pohodě, já Jo. to říkám tam do kamery, hele. Sunburn, maybe 2 times or something like that. Most of the time I don't have Já jsem sunburn. nevěděla právě, jak to říct, tak se snažím úplně nějak jako... Super, a víš, že tady je tohle? Koukala jsi na to? Jo, to je... To je feedback, takže si vlastně můžeš se podívat na to, tam je dokonce přepřítomný čas správně. A ty si tu chybu pak můžeš vlastně takhle uložit a máš to pak v sešitku a můžeš se k tomu pak vracet. Tak to je Ale jinak je super. to super, tak zkus ještě další odpovědi, jo? Čau, bejčíci. No, ty sorry. Co jsi chtěl? 38 slov. A chceš jakoby pochválit za 38 slov k maturitě? Já vím, tak mi dej ještě jednou tolik. A já tě pak pustím. 13, za 3 minuty to můžeš mít hotový. Ale pořádný dlouhý slova. Hej, pustit domů by stačilo. Tak jsi na tom. Lekce splněná. Hele, pojď se podívat. Lekce splněná. To budou stovky. Budeme ve stovkách. Slibuju, garantuju, že budeme ve stovkách, vole. 131 slov, 9 minut odmluveno, můžeš jít. Běž domů. Dík. Apka je tvoje až do maturity, tak si můžeš trénovat, když budeš potřebovat. Díky, super. Čau, ať se daří. Vidíš, vole, takhle se připraví k maturitě. Hoši, jestli se chcete připravit na cokoliv, na pracovní pohovor, nejenom na maturitu, na cestování, nebo prostě se jenom zlepšit, aby si mohl pustit seriál s anglickýma titulkama a ne s českýma, tak nabíhej na web, pořiď si mou apku a já ti garantuju, že tě rozmluvím. Podmínkové věty, tohle si zajebal. Someone might. Ty jsi ho nutila, ať to skončí, jo? Ty vole, no dobře. Máš tady, by the way, nějaký content? Kdybys chtěla. A je to dobrý. Líbila se ti lekce? Mohli bychom něco zlepšit? Jo, líbilo. No, tak fajn. Tak dobrý, tak můžeš jít. Nemám k tomu co dodat. Maturita. Maturita, formalita, ty vole. To doufám. Hele, když se tady podívej, tady ti to vždycky dá nějaký feedback. My máme tendenci někdy strkat ty ingy jakoby všude. Jo? Ale když se to neděje právě teď, nebo nechceš vyjádřit, že to probíhá, tak to prostě není potřeba. Já vím, že ono to jako zní hezky anglicky. Sometimes I'm going to the gym, sometimes I'm shopping, yes, sometimes watching, ale prostě nechceš to vyjádřit, že to probíhá, takže jenom prostej. Můžeš si to uložit. Ty jsi to už uložila? Hustě. No dobrý, tak běž, super, dobrá práce. Oh, 230. Ja, das ist gut. Yes. Můžeš jít? Jo. Dobrý, dobrá práce. Čau. Dobrý, skvělý. To je nádhera. Vidíš to, jak všichni mluví, 245 slov. Hele, prosím tě, jak se ti apka líbí? Líbí se mi moc a budu to používat do té doby, než budu maturovat. Dobrý. A doporučila bys... Jo. Kolko? 228, hezký. A počkej, počkej, jo, oni totiž občas můžou čítovat, ale dobrý, tam to je poprvé, tak je super. Protože pak tady v notýsku, nevím, jestli víš, počkej, tady Kubová huba, Kubovy forky, ale když jdeš tady do notýsku, Když už tam má 2? tak tady vidíš historii. Už má 2, vole. Mám to ukázat? No, Musíme to mít až do konce, tak pojď do nebo ne? třídy. Jak? No tak jo, chtělo by to vyhodnotit. No, pojď, ukaž mi. Hej, pojď mi to ukázat, já se podívám, jo? Pojď. Jo, já se jdu na to podívat. Jo, vy to budete číst, jo? Ne, jenom... To je sweet. But everyone likes it, so why should I change that? If I cook, I make everything on my own. Dobrý je to. Nechce splněná, ukaž tady. Podívejte, 24 minut. Podívejte, ty vole. Jo, mě to vůbec nechtělo ukončit lekci. Dobrý, super, chválím. Evaluate, super, všichni skvělí, ty vole, mrknem se jenom... Ale jsi dobrý, ty jsi seděl tady, ne? Můžete jít, jste šikovný, já vás nebudu zdržovat. Slíbil jsem, že skončíte dřív. Hele, když mi dáte nějaký review, tak se to budu rád. Tak jo. No. No, ono stačí povídat si dál, on ti to ukončí sám.